opona nahoru a chlápci žvaň. No ale přesně takhle začíná kupec benátský. Tak vidíš, nebude to fungovat. Čau! Pan Adam trpí velmi zajímavou nervovou poruchu. To je geniální! To je blbost! Klidně bych to mohl hrát. Jenom kdyby ty absurdní pauzy byly po každé stejné. My dva spolu. Chceš muže? Nebo hošíka? Hošíka? Cing, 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 cing. Dobná, Marfy. Dobná, pane. Mlč, Ilono, mlč, mlč. Teď už se není co říct. Máte pravdu se začátkem. Máte pravdu s koncem. A ten prostředek, ten už vůbec nestojí za řeč.